Jsem zvědavý, kolik dostaneme za to dobití tohohle. Mohli bychom dost dostat. Já potřebuji dobít tohle a tohle. To je tohle a čert vem tohle. Tyhle dvě je potřebuji. Tohle hlavní město jejich celkový a tohle hlavní město té provincie. Jasně. Popularita, blablabla. Nějak žádnou populaci. Můžeme... Neuhne se? On se neuhne. I ty Xenon... Já nechci žádnou kopírku, jo, to byl Xerox. We have received an envoy sent by Itixenon. Ha, jo, to jsou ty naši vazalové. It is personal friendship. Můžeme být přátelé s našimi vazaly. A nebo musíme nepotřebujeme přátelé. A jsme populární dost a prominenci máme taky. Jo, přátelé se hodí, proč ne? My nemáme žádný přátelé totiž. Tak, tady to dobijeme, tyhle si zničíme. Jsme Egypt na všechno jenom bič. To je pravda. Bychom mohli hrát hodně na otroky. No, jsme všechny zabili. Hele, kamaráde, s tím se tady netrap. Znič tohle. Jo, a vidíte to, protože tohle automaticky zabereme. Jo, zabíráme to automaticky. Proč? Kdo dával minule pozor? Protože tady je pevnost přece. Takže když dobijete území, když dobijete město, který má pevnost, tak nemusíte dobývat už ty města kolem dokola, protože o ty se postará ta samotná pevnost. Takže rovnou skočí na další. Barbaři, shit. 10 000 barbarů. My tady máme dole 19 000 těch, ale to je docela daleko. Já bych mohl najmout... Tady je spousta těch, tady je spousta... jo, to je taky pitomý. Jo, třeba nic se neděje. Jo, a teď se jako děje, že to můžu to. Proč mi to tam nehlásí, nemáš dostatek financí nebo něco? My se tam přesuneme s armádou, on aspoň získá nějaký zkušenosti. Já nechci verbovat, nebo nechci najímat žoldáky teďka. Ty peníze použijeme radši na nějaký stavění nebo na něco takového. My se můžeme podívat na suroviny, kde to je tohle. Tak, co všechno tady zabereme? Ryby, koně, sůl, zeleninu, olivy, ryby, dobytek, zeleninu, kůži, ryby. Okay, žádný železo. Mimochodem, je tady někde železo blízko? Má někdo, nebo z těch, kterých chceme dobývat, má někdo železo, že bychom upřednostnili? Sklo, ryby, mramor... drahokamy, stone, fish, marble, stone, base metal, základní kovy, incense, one. Sloni! Wow, to chci. OK. Oni mají železo. Kuš má železo, to vím, tady iron. Kuš má docela dost železa, to musíme dobít. Bude mít těžkou pěchotu, což bude docela problém asi. My máme zase velbloudy, heč. Heč, my máme velbloudy. Tak, tohle to dobijeme, hele, už jsme zase 14 v plusu, skóre. Nebo už dokonce 18, protože jsme zabrali tohle. Teď musíme čekat, no, než se tohle toto. Hrozí teda bílej mír, white peace, ale to... Ono hrozí, ale my to dobijeme dřív. Bychom mohli zase někde stavit něco. No, to jsou tihle, dobře, v pořádku. Tady nám... Se chtěl podívat teda podle... Free menu, to je nejvíc tady. Tady je nejvíc free menu. Okay. Se nějaký finance necháme. Jo, v pořádku. Kam jdou? Sem jdou. Tak pojďte sem. Bychom měli porazit. My máme co? My máme skirmishing. Oni dost často mají šok, no. Taktiku. A
My můžeme barbarům nabídnout, aby byli jako klient. Jako vazalové v podstatě, jako klient stay. Wow. Samozřejmě přijdeme o území, ale je to jako dobrý způsob asi, když nemáte možnost, jak se s nimi vypořádat, jak je sklidnit trošku. Za cenu teda, že přijdete, za cenu toho, že přijdete o území, ale můžete to udělat. Co on má? Pět střelců, pět kohort střel, lučišníků, tři kohorty těžký pěchoty, dvě jezdectva. No, bude asi dobrý. To je v pohodě. Tak, to bude bitva tady, jo, to vyhrajeme úplně easy peasy asi. Jsem zvědavý, co budeme mít za taktiku. No jasně, šok. Jo, nezničili jsme teda komplet, ale... Budeme pokračovat, tady už je dobijeme, myslím, že... No, já by se vracejí. Oni se docela rychle zpamatovávají. Jep, to jsme dobili, barbaři byli poraženi, získali jsme 43,5. OK. Jednu populaci jsme zajali a byli přemístěni jako otroci do Tolohy. Jo, třeba proč nemůžu kliknout na... Tady, proč byli přemístěni až sem, proboha. Máme otroky. Nejsou úplně happy. Proč nejsou happy? Protože jsou tady Arabové. Kolik máme? To máme dost. Takže by měly být víc happy. 94,3. Furt ty jsou úplně happy, protože oni mají základ 100. To je prostě hnus. Máme strašně šťastný otroky. Spokojený otroky. Strašně spokojený otroky. Hele, krásně to dobýváme. Krásně to dobýváme. Přišli jsme teda o dost lidí. Kde ta jeho armáda? Tady verbuje těžkou kavalérii. Za chvilku bude naše snad. Kolik máme peněz? 17 plus. Dobrá. My se pak vrhneme... Hele, konečně můžeme Omen. My se pak vrhneme na... Co chceme? Pravděpodobně Manpower zase stále. Manpower je docela v pohodě, co? Co dát národní růst? No, dáme národní růst. Ať nám to hezky roste, ta populace. Nám vyrostla, myslím, že skoro o stovku. Civic Advances a bonus effect. Oh, what? Už? Wow, už jsme přišli o to. Ok, dobrý. Tady máme. Tribesman output to nechci. Wrong culture happiness. To dáme, protože my máme strašně moc smíšených kultur. To dáme určitě, to je dobrý. A práva mužů, práva lidí. Lidí, rights of men, práva lidí. Národní výkon otroků 10+10%. To je krásný, máme spoustu otroků, to beru, to hnedka. Brzy ale vykoumáme všechny tyhle ty věci, takže my potřebujeme něco ještě, co jsme nedali, ty kráso. My strašně pomalu získáváme to Civic, protože ten náš stojí za prd. A ne, ani nestojí za prd, má 8. Oratory získáváme pomalu. Dobře, dementní či co. Hele, 21, to je krásný. 21% máme teďka šanci, že se vzdají. Tak, pojďme na to. Hoďme 20 nebo 22. Sakra 7. Shit. Teď máme 43% šanci. Musíme hodit 20 až 25. Pojď. Hoď to. Šup. Řekneme to. Hoď to. Yes! Hodil jsem. Krása. Zatkli jsme. Otročili jsme. Budeme říkat zatkli. Zatkli jsme jednu populaci, přemístili do Alexandrie, že máme jedny otroky, blablabla, bobobá, takže to jsme dobili, teď si můžeme asi říct, hele, dejte nám mír, chceme tohle a chceme všechny vaše peníze a ženy. Tak, tohle bude naše, 85 peněz, a jop, jej, a všechny povražíme, jej.
Tak, mír, ano, mír, to je to důležité slovo, které tady zaznívá, ne povraždění všech nepohodlných, ale mír, ano, mír je to nejdůležitější. Tak, já bych nejradši něco z tohohle, ale to jsme teďka vyzkoumali, to nám ještě nějakou chvilku vydrží, my potřebujeme něco, co teďka zmizí, což jsou všechny tyhle ty tři věci. Nebo to nezmizí, já úplně nevím, jak to funguje teda v tom tady případě. Aggressive expansion minus 5%, to bychom potřebovali, tyranii nic, my nejsme tyraní. No, disciplínu těžké pěchoty bych bral, ale jak dlouho, nebo kdy budeme mít těžkou pěchotu, to fakt netuším. Pojďme tu agresivní expanzi, protože já se budu rozšiřovat docela... Happiness primární kultury. Proč ne? Dáme tu expanzi. Yes, já potřebuji snižovat trošku rychleji. Tak, tady to teda vypadá jak? Tady to vypadá... Mimochodem, tohle UI, tohle rozhraní, se dá... Další věc ještě, nejsou tady, nedá se nastavit klávesový zkratky, jako to absolutně, tohle můžeme snížit, sakra, nepotřeba by to jel, tak... Maps Object Medium, sníž to, tu kvalitu, sakra. A to taky nepotřebuji, vysoký, se to možná proto seká. Shadows, štíny, fuj. Safe and close, díky. Game, ne, interface, můžete snížit velikost tohodle, což je super. Teda jako pro vás na streamu to super moc není, pro vás to necháme asi a zvětšit to můžete. Normálně takhle na jedničce, ale kdybych to asi hrál sám, tak to zmenším trochu, protože takhle je to docela velký a zabírá to hodně místa. Tak, my mu skonzolidujeme asi... Skonzolidujeme nebo to necháme bejt? Když to skonzolidujeme, tak snížíme počty armád, ale to je asi v pohodě. On tady jenom... On tady nepobere moc lidí. Hele, přesuň se sem a to je poušť, sakra. To je samá poušť, to je na prd. Tak se přesuň sem, až. Ne, sem se přesuň, tady můžu planit. No. Night Rary, Rary, vítej, díky za follow, vítej, jak se vede. Tady máme jenom ryby, tady jsou dvě ryby, což teda získávají aspoň růst populace, což je fajn. Ty máme Helenik, Syrienak, OK. Oni jsou nespokojení, protože nejsou makedonský kultury a guvernéry kemetický kultury. Guvernéry kemetik? Náboženský. OK. Můžeme vyžadovat podporu pro našeho následovníka, nebo následovníci teda, ale to úplně nepotřebujeme. A můžeme ho donutit skonvertovat na helenickou. To je dobrý, ale přijde o těžce přijde o lojalitu. Která mu klesá i tak, ale jenom o 500, což je fajn, to asi vydrží nějakou dobu. Respektive než mu to klesne nějak důrazně, tak mu to umře, anebo ho podplatíme ještě. To je v pohodě. Tady je spokojenost teda, počkej, jak se to jmenuje? Promiň, Siritak, což je... Počkej, jednak Barka. Já jsem nechtěl, měl to tak pitomý tady. Barka má 100% lojalitu a to je tohle 100, to má 99, ale stoupá o 0,12, to je krásný. My můžeme ještě docela měnit i tu, co jsem do toho nezabředl tady, tu politiku těch guvernérů. Ale ono to stojí 50, 40 nás to stojí oratory a já oratory potřebuji na nějaký to vyhlašování válek, respektive na to jakési vymýšlení si, proč jdu do války. 2000 populace, začínali jsme s 1840 nebo tak nějak, takže jsme přibylo docela dost. Kde máme nejvíc tribesmenů mimochodem, to bychom mohli začít promoutovat. Co tady jsem viděl za politiku? Co to je? To je tohle provincie. A oni mají politika Bleed Them Dry, což zvedá unrest, nepokoje, místní tak daně plus 30%, růst populace je snížen a příjem z obchodu plus 30%.
Frýmeni jsou tady proč nespokojený? Jo, protože jsou to Židi. Už nejste, radujte se. Ne. Vyznávají, okay, už nic nevyznávají. Tak ještě můžeme asimilovat teda. Nejsou helenističtí, ale to stojí právě oratory a to nemáme, to je velmi, velmi pro nás těžko získatelný. Někdo chce od nás víno z provincie z Memphisu, což je tady, že jo, někde, myslím, že tohle je Memphis. Tady máme víno. Víno ale přidává happiness freemanům. 1% ale jenom. Tady máme 2% za ty datle, tak jedno bychom mohli, co? Víno bychom mohli, to přidává údržbu, nebo snižuje údržbu armády, ještě nám to přidá prachy, jasně, to dáme. A je v pohodě. Rights of man, ne, si chtěl. Já, no, ano, to jsem chtěl, počkej, vydrž. Basileus, očekává se od Basilea, že bude patronem umění. Artistic depiction of the Basileus cement legitimacy in the eye of the people. Umělecké znázornění Basilea, což jako jsme ten vládce, že jo, tak upevňuje legitimitu v očích lidí. Stylizován in the manner of popular, jo, stylizován do jakoby do podoby populárních bohů a hrdinů, tyhle sochy, obrazy a myslím, že nástěnné malby jsou často hodny těch peněz vynaložených na to. Přidá nám to legitimitu měsíční teda až do roku, na co, 5 let? OK, to je super. A nebo přijdeme o 2, což my máme docela nízko, 62, ono může být až 100. 141 peněz zaplatíme, tak jo. Proč jsem nedal Rights of Man? Proto, proč jsem říkal, protože to už jsme teďka vyzkoumali a to se měnit nebude. Já mám takový pocit, že já si to ještě potřebuji vyzjistit, protože si nejsem jistý, protože jakmile oni to doskoumají, tak objeví 3 další nové technologie a teďka nevím, jestli to nahradí ty 3, co tady mám, nebo co se stane. Nejdřív budeme mít Religious Advances. My tady máme Fug a Grand Temples, tak jsem zvědavej, co z toho tam bude dál a co z toho zmizí. Jo, Fug a Grand Temples tady máme. Tak, tuhle armádu bych mohl teda konečně poslat zase zpátky. Jak jste na tom vy? Vy jste na tom... Co? What? Ha? Mi to hází furt barbary. A. Ah. Ha? Tohle je divný bug teda. To je divný bug. Označím město a tohle mě hodí rovnou do diplomacie. Označím město, tohle by mě mělo taky hodit rovnou do diplomacie, ale hodí mě to na barbary. A když teďka kliknu na to město znova, tak mi to hodí tu diplomacii. To je bug. OK. Dobrá, 8 kohort. Peněz dost, manpower 0, to v pohodě. Budeme potřebovat ale možná jednu armádu ještě. Tohle necháme tady. S tou se stahovat nechci. Halo? Halo? No, my jsme s nima, ne? Jop. To jsou naši. 7 žoldáci, to je fajn. Narodil se nám syn a okamžitě je hnedka tím ostrouhala chudák.
A máme tady syna. Hiketa Slagit. A hnedka, ne? OK, tak tady se nahraje na syna. Ha. Ale dobře, tak v pořádku. Dobrá. Nic, v pohodě. Já myslím, že se tady hraje na syny a na tohle, že dcery jenom když nejsou synové a syn, že má přednost, ale dobrý, ona má furt 1000 podporu. Tady máme syna, má jenom 997, ok, čtvrté dítě, takže to je důležitý. Kde pak asi hoši z Paradoxu udělali chybu, no. Mimochodem nám se vrátil ten borec, takže ho nahradíme, 14, ty krás, to bych si neměl nechat ujít, jako fakt, že ne. Nemáme nějaký další silný borce. Tady máme silný borce. Tohle je údržba žoldáků, což mě asi netrápí, protože žoldáky nenajímám, takže ho tam necháme, je starý 72, on umře, takže to je jedno, nebude mu snižovat teďka lojalitu a nebo trápit tu rodinu teďka. Zbytečně. Tohle to snižuje, to zvyšuje morálku armád. Tak to je dobrý, to bychom mohli teoreticky nahradit. Je fajn, jak oni stárnou. Mimochodem to je 3D model, já jsem koukal, jak oni to dělali, ty ksichíky, ty vyváři, a on to je 3D model. Právě, to mají, jak to mají různě natočený ty ksichty, tak to zase všechno dělají ručně, úplně magoři. Tady nic nemáme, dobrá. Tak, tohle je naše legitimita, to nám přidává maximální lojalitu. Vlastně jakoby atraktivitu toho hlavního následovníka, nebo té následovnice. A národní spokojenost těm freemenům, takže freemeni jsou pro nás podstatní. Ale samozřejmě otroci, ty jsou nejpodstatnější. Chcete fanfáry, smajlík? Fanfáry, já nemám fanfáry tady, já mám to jediné, co tady mám, tak je... Tohle. To je málo. A pak mám... Ale to by šlo. To by šlo. Tak, 15 000 armáda. Víte, co já bych mohl udělat? Úplně jednoduše. Já bych to mohl udělat 20 000. Naverbujeme 3... Co on má? Máš Vembloudy? Máš Vembloudy. OK. Budem říkat furt Vembloudy. Dáme mu ještě 3 000 lehký pěchoty. A 2000 lučišníků. Rozdělíme to na dvě armády a to by mohlo stačit. Mhm, že? Mimochodem, jo. Můžete, tady, já jsem to sice vysvětloval v těch streamech ze začátku, ale můžete verbovat vlastně třema způsobama. Buď to úplně nejhorší způsob, ale určitě se bude někdy hodit. Kliknout na nějaké město a tady naverbovat jednotky. Tenhle způsob je ideální nebo dobrý v tom, že vidíte, kolik vás budou stát za kolo. Jo, to je úplně super. A vidíte další informace, čas, jak dlouho to bude trvat, kolik vás to stojí okamžitě, kolik vás to stojí za kolo za měsíc, kolik to chce lidí, jo, a blablabla, tady máte. A hlavně, co můžete verbovat. Je tady přehledně zobrazený, takže lučišníky a lehkou pěchotu. Nebo můžeme verbovat, že klikneme na tu armádu, klikneme tady, rekrutovat do armády. A je to tady podobný, vlastně stejný, ale jak vidíte, tak už máme víc jednotek. Už tady máme i tu těžkou jízdu, už tady máme i velbloudy, už tady máme i lehkou jízdu. Proč? No protože když to naverbujeme, tak ono to automaticky zvolí některé město, relativně asi to nejbližší, ve kterém to naverbuje. Když dáme teda střelce lehkou pěchotu, tak to zvolí... Schválně? Jo, hnedka ty, co jsou tady okolo. Kdybych dal velbloudy, to zvolí něco tady, protože tady můžeme verbovat velbloudy. Jo, tady. No. Kameloj. Takže, a když bychom dali jízdu... Tak jsme úplně totálně jde v prčicích, protože tu ani nevidíme přes všechny ty žoldáky, kteří tady jsou. Jo, tady až tady, jo, tady máme vlastně tady jedno město, kde můžeme dělat koně, takže jo, to je takhle. Ne, to jsem nechtěl. Sakra. Takže tohle je dobrý, když jo, se nechcete starat, kde to naverbujete a nechcete se starat, abyste to automaticky spojovali, protože jakmile to naverbujeme, tak ono to automaticky půjde
půjde k tomu, k té armádě, co tam už je. Což je šikovný. A třetí způsob je tenhle makrobuilder, kdy si vezmete rekrutovat kohorty a tady máte vždycky, když kliknete, protože vy můžete kliknout na všechny, to jsou všechny jednotky, které jsou ve hře, třeba na slony, tak vidíte jako, že nic není zvýrazněno, žádný město, takže slony nikde nemůžeme verbovat. Tak když si klikneme na ty koně, tak to tady můžeme, nebo tahle provincie má koně, takže v té provincii můžeme verbovat. Tady můžeme všude velbloudy. Těžkou pěchotu třeba nemůžeme vůbec, protože nemáme železo. Jo? Takže to jsou docela fajn způsoby, jak to verbovat. Tohle to naverbujeme, pak to rozdělíme, přidáme tam nějakého generála a bude to fajn. Jak vypadá svět zatím? Frýžia je váji, to se mi líbí docela asi. Moria je ve válkách, tady jsou nějaký války, to budou nepokoje asi. Getia, hezký, tady se to, tady co tady je? Brigantia se rozšiřuje. Iberický polostrov, tak nějak stejný. Řím se nám roztahuje, začíná se nám lehce roztahovat Řím. Tak, jo, a vidíte, ty kohorty okamžitě jdou a okamžitě se spojou s tou armádou a je to dobrý, je to taky bezstarostný, no, nemusíte se o to. Jo, hele, dokoumali jsme tu technologii, takže my jsme tam měli fuk a ještě něco, že jo. Jo, a vidíte, to zmizelo to. Ha. Okej, získali jsme bonus, protože jsme vylevelovali, jsme level 2, tak jsme získali Omen Power plus 5. Procent. Což bylo, ale ta jedna technologie tam, mám takový pocit, ne? Ale to získáváme tak jako tak, to nemá s tou technologií tady společného. A bonus efekty jsme získali, army maintenance cost, military tradition, ok, dobrá. Jo, takže ta technologie, pokud vy ji nevyzkoumáte, tak vám zmizí. Dít tam ta těžká pěchota byla zelená, nebo to nestačí? Jestli myslíš tohle, co bylo zelený, tak to bylo, že už tam něco verbujeme. Jo, to bylo, že už tam něco verbujeme. Jo, ono to musí vypadat takhle zelený. Tam to bylo jako, že, ono jak to bylo z dálky, tak to bylo zelený trošku, ale on to bylo jako mřížkovaný, že už tam něco verbujeme a nebylo to takhle. My nemůžeme těžkou pěchotu, protože nemáme žilizu, což mi připomíná, ne, nikdo nemá železo. Každopádně bychom mohli verbovat, teda zatím asi něco přivést. To je další věc, co jsem se tak teďka jako odkoukal od jiných. Dobrý se podívat na tu vaši provincii hlavní, což je tohle z toho. Myslím, že je to ono. Jo, tady. Což je taky takový zvláštní, že nevidím pořádně mi, jako si říkám, že nevidím, že to je hlavní provincie, že tady není žádná. Tady by mohla být značka, jako že to je hlavní provincie, no to jedno. Podívat se na to, které suroviny tam jsou, jednou už. Datle, asi keramika či co. Ty vznešený kovy, barviva a dřevo. A podívat se, jaký... No, importovat železo nemůžu. Nikdo ho nenabízí. A podívat se, jaký věci z tělencí, který máte už, můžete jít do nadbytku, protože když ten nadbytek bude v té hlavní provincii, vy dostanete bonus pro všechno, pro celou vaši zemi. Takže, jo, to je třeba tady. První bonus, co tady je těch 0,05, tak to je pro všechny města v té provincii daný, kterou máme označenou. Vzhledem k tomu, že máme dvě další ryby, tak získáváme 0,05 místní populace. A vzhledem k tomu, že to je hlavní provincie, tak ten bonus, co tady je aplikovaný na celou zemi, což je plus 5% spokojenost těch freemenů. Takže my, když se podíváme tady, spíš se musíme podívat, to je taky to. Tady vám to neukáže ten bonus pro tu celou zemi, když budete mít přebytek tady, ale tady jo. Takže my máme datle, keramiku a vzácný kovy. Tak vzácný kovy by nám přidali povýšení na... Ne, surplus in capital, to je to prostřední.
nebo druhý od zdola, těch minus 10%, minus 10% povýšení na občany. To, čím víc občanů, tím víc výzkumu a tím víc peněz z obchodu. Máme datle, což nám přidá 5% k obchodu. Máme barviva, ale ty nemůžeme dovážet, ty nikdo nenabízí. A máme tu keramiku. Dřevo je myslím, že k ničemu. Jo, dřevo přidává 10% disciplínu trierám, což nepoužíváme teďka loďstvo ani nic, takže to je jedno. A ta keramika je kde? To je tady někde, že jo? Earthware, tady. Oh! Nadbytek v hlavním městě je plus 2,5% výkon těch freemenů, což nám bude přidávat víc manpower. To je krásný, to vezmem. Můžeme dovážet i další věci, jako třeba zeleninu, že jo, zase navíc ještě, protože to se sčítá všechny ty nadbytky, to je jedno, jestli to máte jednou, dvakrát, pětkrát, ono se to sčítá. Zelenina... Blip. Což... Tady, jsem slepý už. V hlavním městě, jo, přemisťování otroků. To mě asi netrápí. Takže dáme tu keramiku, či co to je. Tak. A my to můžeme dovážet už z našeho nějakého toho, anebo odinut. Jo, to je export. OK. Jaký je rozdíl, když to budeme od nás a od nich? Tohle dá bla bla bla, ben exporting, national freeman output, plus 1%. Počítá se to jako export, když je to od nás k nám? Jo, ale to sníží... Jo, kdybychom to udělali, tak to sníží přístup k tomu, té surovině v té provincii východní delty a tím ztratíme bonus plus 1 k výzkumu, protože samo o sobě to dává plus 1 k výzkumu procento, takže to dovezeme od někud jinut. Třeba tady odsaď. Tak, bum. Strašný bordel. Asi si to nemůže násobit, co? Ono se to sčítá. Ono se to, to je ten nadbytek. Jo, že tady mám 4 obilí, nadbytek. A je tam plus 0,2. Když tam je jedno, tak je to 0,05, že jo, 0,10, 0,15, blablabla, sčítá se to. A ani se to jakoby nesnižuje nějak, nebo tohle z toho. Prostě je to daná ta hodnota a furt se to zvedá. Tak, nám klesá teda agresivní expanze, která nám dá jako určitou neplechu. My nemusíme, tohle bude, to je velká země, my to nebudeme dobývat celý. Wow, to sekání je fakt příšerný. My dobijeme pravděpodobně třeba jenom tuhle provinci. Případně můžeme zkusit tuhle provinci, tady vypadá, ale že je hlavní město. Je vtipný, že nevidíte teda ty města hlavní těch provincií, ale vidíte ty pevnosti, protože většinou to město bývá tam, kde je ta pevnost. Případně si myslím, že to bude tady. Tady nevím, ale možná tady, ale tady určitě bude. My si dáme za cíl tohle. Dobít. Ukrojíme trošku. Trošku ukrojíme. Jo, zase prostě. Jsem zvyklý už klikat na to, ale můžem tady. Budeme fabrikovat claim. Dáme tohle, jasně. Bum. Mezitím tohle to rozdělíme na půl. Tak. Vybereme tuhle tu armádu, přesuneme ji semhle, dodáme tam velitele, což bude Neferibre. Disciplína velbloudů a lehký kavalérie, to je docela fajn, protože on má nějaký... Nedostal moc velbloudů, dostal jenom jednoho velblouda. Shit. Já ho chci ale nechat do vlády, spíš. A ten je úplně stejný. Má větší lojalitu. Nebo něco. Já chci nechat do vlády. Má víc to. Tam se bude hodit víc. Já měj se hezky a zrali. Čau.
nefabrikovat klim na barbary. Jo, jo. Tak, můžeme vyhlásit válku. Vezmeme Arábia Petra. No. A hele, hlavní město je tady. Takže easy. A hlavní město je tady, takže to není vždycky. Ok, tak jsem kecal. Tak jsem vám kecal. To není poprvý mimochodem, ale... jo. A vidíte to, že to zase nemusíme zabírat, protože ty pevnosti tady to zabírají automaticky. Takže jdeme sem a pojďme sem. Jo, a tady máme taky pevnost, takže to taky zabíráme automaticky. To bude docela rychlý asi tahle válka. Deset kohort má teda. Verbuje jak divej. Verbuje jak divej, ale nemá manpower. Můžeme novou technologii. Siege Engineers, Fort Defense, Tradition. Military Tradition Cost. Jo, oh, to je dobrý. Ale my dáme ten Wrong Culture, Happiness a National Slave Output asi. Popularita vládce, to je dobrý. Wrong Culture Group. Happiness. To nevím, jestli máme špatnou skupinu. Vřejmě nevím, že máte různý kultury, ale ještě jako kulturní skupiny. A úplně nejhorší, když máte špatnou skupinu kulturní, to je úplně jako nejvíc nejhorší. Pojďme dát tohle, jsem chtěl ten output těch freemenů, to by nám mělo zvednout ten manpower postupně. Vy dostáváte manpower i z těch poddaných, respektive z toho, z těch subjektů, z těch vazalů. Hmm. Aktualizuje se to měsíčně nebo okamžitě? Okamžitě, okej. Okay. Kde mají armádu asi? Můžeme teoreticky pak uzavřít mír. Otázka je, jestli se nám to vyplatí takhle po provinciích to sekat, to asi není úplně ideální. Zkusíme dobít toho víc, jenže tady je hlavní město až zde, což bude docela, ale jedny otroky jsme vzali, což bude docela problém.